Ahoj opičáku, řekni nám prosím tě, kolik lidí se zapojilo do naší soutěže? Tak ahoj, máme tady 2487 e-mailů, které nám poskytli respondenti na analýze časopisu a budeme losovat nejprve o tradiční skautský klobouk a poté budeme losovat o dron, což je spojení tradice a moderních technologií a proto nám to vylosuje taky moderní umělá inteligence. A tady zadávám pokyn. Paráda, jdeme na to. Takže dvě náhodná čísla. První číslo bude tradiční skautský klobouk a druhé bude dron. Chvíle napětí. Tak a první číslo, kterému můžeme gratulovat, že vyhrálo tradiční skautský klobouk, je 5527 a dron vyhrává číslo 813. A já tady mám excelovou tabulku s vašimi e-maily, samozřejmě na videu to musíme trochu začernit, ale vybírám 1527. Bohužel to by musel začal vatněvat hodně. Tisíc. Dvěstě, 300, 400. Tisíc pětset, 27. Gratulujeme Milošovi, Milošovi K. Zde to vidíte začerněno. A druhé číslo bylo 813. A dron dostane... Dostane... Paní nebo slečna Horáková. Jo. Gratulujeme. A zanedlouho se s vámi spojíme a budeme odesílat. Díky všem, kdo jste se do té analýzy zapojili. Najednou víme, k čemu časopisy jsou, jak je čtete a podobně. Budeme se snažit s nimi nadále pracovat, aby byly ještě a ještě lepší. Aby byly finanční prostředky Junáka vynaleženy co nejlépe. Díky.